Vážené soudružky, vážení soudruzi, vážené delegátky, vážení delegáti, dovolte mi, abych před vás tedy také předstoupil se svou představou o tom, jak by měla vypadat naše strana a co by před námi z těch úkolů mělo stát. Dovolte, abych nejprve řekl něco stručně z mého životopisu, tedy je mi 47 let, vystudoval jsem právnickou fakultu a prošel jsem od roku 1990 téměř všemi stranickými funkcemi, od funkce předsedy základní organizace přes člena okresního výboru až tedy po funkci místopředsedy ústředního výboru a angažuji se rovněž v odborovém hnutí. Moje žena je zaměstnána jako dělnice v mladoboleslavské automobilce a mám 2 dcery. Moje majetkové přiznání je velice jednoduché, nemám jiný zdroj příjmu, než je v současné době poslanecký plat, a tomu také odpovídají moje majetkové poměry a majetkové přiznání. Předstupuji před vás v době, kdy naše strana působí v podmínkách hluboké hospodářské, politické a sociální i morální krize. A to krize Evropské unie, včetně České republiky. Chci říci, že jsme v druhé vlně této krize. A to, co představuje pravicová vláda pro politiku naší země, vede nejenom k nárůstu chudoby a snižování životní úrovně, ale také k radikalizaci protestních akcí stále větší části veřejnosti. Je to realita České republiky a jakýkoliv jiný pohled na ní je podle mého názoru iluzorní. Je třeba míti na zřeteli, že krize sama od sebe nežene voliče do náruče levicových stran, ale často jim nabízí velice populistická řešení a posiluje samotnou pravici. Myslím si, že jestliže chce komunistická strana obstát, pak se nesmí nechat zmást předvolebními preferencemi a představou, že jde o automatický růst podpory pro ní volebních hlasů. 7 let postupného úbytku počtu voličů naší strany nelze přehlížet a považuji za nezbytné tento trend změnit. Myslím si, že naplňování našich volebních programů je povinností náš komunistů a být v tomto narůstajícím lidovém hnutí je rovněž pro nás bezprostředně nutné, být také vysoce aktivní a nebát se usilovat o důležité postavení ve společnosti. Je třeba říci, že nikoliv nezanedbatelná část lidí stále více spojuje právě s naší stranou své představy o vyřešení dnešních tíživých problémů a to by nás mělo zavazovat. Právě proto také se domnívám, že bezprostředním úkolem naší strany, tak jak jej vnímám, je co nejvíce přispět k naplnění 3 již občanskými aktivitami i naší stranou sformulovaných požadavků. Zrušení současných reforem, odstoupení současné vlády a vypsání předčasných voleb. Souběžně s tím však strana musí dát lidem srozumitelně vysvětlovat svou představu cesty vyvedení naší společnosti z hospodářské a mravní krize a souvisí s tím tak i pohledy na slabá místa, která si domnívám, že je třeba v naší straně změnit. Za uplynulé 4 roky jsme rozpracovali řadu odborných přístupů, ale často nám chybí způsob a mechanismus vysvětlování těchto věcí ve společnosti. Považuji za nezbytné posílit především úlohu propagandy naší strany a v této situaci se domnívám, že mají nezastupitelné místo Haló noviny jako levicový deník a že je nezbytné také podtrhnout jeho spojení s komunistickou stranou. Ztratíme-li deník, bude výrazně stíženo naše působení na veřejnosti, protože tím ztratíme možnost sice omezeně, ale každých 24 hodin sdělit veřejnosti názor strany. Domnívám se, že jinými sdělovacími prostředky nejsme schopni čelit této blokádě. Vyžaduje to však věnovat mimořádnou pozornost také ekonomice strany a jsem si vědom toho, že to je jedno z vysoce bolavých míst a citlivých míst v dnešní naší vnitrostranické situaci. Posílit však propagandu strany na všech článcích organizační struktury
a s tím i komunikaci uvnitř strany považuji za nezbytné. Druhým slabým místem z mého pohledu je konkrétní a ideová příprava kádru strany. Každá politická strana, chce-li reálně a dlouhodobě působit ve společnosti, musí připravovat své členy a funkcionáře a volené zástupce. Musí umět připravovat své zastupitele v obecních krajských zastupitelstvech i parlamentu. Jsou to převodové páky politiky každé politické strany a o to více strany levicové a naší komunistické strany. S tím úzce souvisí formulování vizí programu, ale také přístupu k zhodnocení naší minulosti. Obojí je nezbytné pro formulování cesty k dosažení našeho základního strategického cíle socialistické společnosti, ale to chci také podtrhnout pro řešení současných krátkodobých i střednědobých úkolů a pro vytváření opozice, která bude dávat alternativu společnosti vůči současné Nečasově vládě. Třetím slabým místem vidím v naší straně nedostatek nových členů a zejména mladých lidí. Zkušenosti z celé historie ukazují, jaký význam má pro komunistickou stranu široká organizační struktura, vytváření vlastní členské základny i pevného jádra sympatizantů. Chceme-li, aby strana měla trvalý kontakt s lidmi, vytvářející nezbytnou mezivolební oporu, pak je třeba zachovat organizační strukturu a jeví se to jako jeden z prvořadých úkolů. Je třeba proto udržet nejen onu plošnou strukturu, ale posílit postavení okresních výborů. Tím je třeba umět chápat i význam krajských článků strany ve vztahu k krajským samosprávám a k formování politice strany. Nelze se však spoléhat na to, že krajské články strany musí být základním stavebním kamenem. Tím musí zůstat okresní výbory a základní organizace. Vím, že to vyžaduje trpělivou a mnohdy vysoce namáhavou práci, která často bezprostředně nepřináší ovoce. Ale je to nezbytné a nemůžeme jinak obstát vůči jiným politickým stranám. Nebudeme pak schopni udržet a zvýrazňovat vztah k nejrůznějším občanským aktivitám a sdružením i odborům a nemohli bychom také dlouhodobě obstát v dnešní době výrazně vzrůstajícího sociálního napětí ve společnosti a to je pro prosazování politiky naší strany podstatné. Soudružky a soudruzi, domnívám se, že 20 let cesty komunistické strany Čech a Moravy je inspirací i poučením. Potvrzuje se, že postavení politické strany ve společnosti je nejviditelnější hodnotit právě podle jejich volebních výsledků. Bezprostředním cílem tedy dnes je co nejvíce uspět v nejbližších volbách. Těmi budou volby do krajských zastupitelstev a senátu. Dále zvýraznit postavení a posílení strany ve formujícím se lidovém odporu proti neoliberální politice dnešní vlády. Je třeba také při ekonomických řešeních mít stále na zřeteli sociální akcent naší politiky a také posilovat často chybějící empatii, tedy schopnost vcítit se do aktuálního smýšlení veřejnosti. Tam je také dána odpověď na otázku spolupráce naší strany s jinými politickými stranami i v té rovině nejvyšší, tak často citované sdělovacími prostředky. Nabízím vám tedy, soudružky a soudruzi, cestu trpělivého posilování budování komunistické strany, cestu zásadové levicové politiky, vytvářející pro většinu společnosti skutečnou alternativní politiku a pravice a odmítám sdělovacími prostředky rozdělování strany na dva tábory a dva proudy. Myslím si, že je třeba stranu sjednocovat a posílit. Děkuji za pozornost a čest práci.